Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude po čase zase trošku něco jakoby techničtějšího, ale neděste se, nebudeme tady řešit, proč to funguje a jaké jsou fyzikální vlastnosti a podobně. Řekneme si opravdu jenom, jak to funguje a k čemu to hlavně může posloužit mně, vám a všem ostatním i třeba v domácnostech. Jak už název napověděl, řeč bude o technologii Powerline, nebo taky můžete znát možná i trochu známější název Homeplug, což jsou tyhle ty krabičky, které mám tady kolem sebe. Je to věc, která rozhodně není nová. Naopak bych řekl, že je možná v tom technickém světě i poměrně dost stará, protože já si vybavuju první zmínky z nějakého Invexu, snad možná skoro před 20 lety. Takže je to něco, co funguje poměrně dlouho a funguje poměrně dobře. Nicméně to povědomí o téhleté technologii v podstatě není. Já se v praxi setkávám s tím, že jak mý zákazníci, tak kamarádi o tom třeba jakoby nikdy neslyšeli a ani je něco takového nenapadne. Takže proto jsem se rozhodl udělat takovou malou ukázku. Mám tady dva modely od TP-Linku. Je v nich poměrně velký rozdíl, ale k tomu se dostanu. TP-Link není jediný výrobce téhleté technologie, ale rozhodně se domnívám, že je největší výrobce a má tradici v podstatě od úplného začátku téhleté technologie, proto jsem zvolil ukázky právě od TP-Linku. Začal bych na téhleté straně, tady v podstatě dvě tyhlety jednoduché krabičky, které jsou naprosto identické. V tomhletom případě jsou takzvaně průchozí, proto vidíte, že v podstatě co máte vepředu, máte vzadu. Tím pádem si s ním jakoby nezablokujete zásuvku. Dělají se samozřejmě i modely, které nejsou průchozí. Víceméně to záleží na tom, jestli se vám to hodí nebo ne, jestli tu zásuvku můžete postrádat nebo nemůžete. No a ze spodu tady vidíte dva UTPčkové porty na klasický LAN kabel. Důležité je to, co jsem zmínil, že jsou oba dva identické a je úplně jedno, jak je zapojíte. Ten přenos bude vždycky probíhat tím správným směrem. A teď už k tomu samotnému použití. Ten smysl je přenést vaši domácí nebo firemní počítačovou síť do míst, kam se dostat nemůže. Teď si, nebo může, ale bylo by to komplikované. Bylo by tam hodně vrtání, nebo by se musel tahat kabel pozdě, nebo něco takového, co z nějakého důvodu dělat nechcete. Nebo by to bylo náročnější, jak časově, tak pak samozřejmě i finančně, protože tahleta jednoduchá technologie stojí, ať už od kohokoliv, něco zhruba kolem tisícovky v tom základním provedení, což jako ve chvíli, kdy potřebujete vrtat přes dvě zdi nebo někde zasekávat drážku a podobně, tak to je cena, přes kterou se velmi rychle dostanete, takže to může být i velmi ekonomické řešení. Teď si možná říkáte, že na co vlastně rozšiřovat drátovou síť, když máme Wi-Fi. Jo. To je právě ten případ, kdy tyhle ty zařízení využijete úplně nejvíc. Protože typicky, když děláte rekonstrukci bytu nebo stavíte dům nebo něco podobného a pracujete s tím názorem, všechno bude Wi-Fi, nepotřebuji žádný kabely, tak dřív nebo později narazíte na problém, protože v té domácnosti, samozřejmě i ve firmě a všude, se jako přidávají zařízení. Pak zjistíte, že máte na Wi-Fi žárovky, ledničku, pračku, a pak vám děti hrajou nějakou online hru a vy se v obýváku díváte na IP televizi, nicméně se nedíváte tak úplně na televizi, ale díváte se, jak se točí kolečko. To je právě ta chvíle, kdy zjistíte, že to s tou Wi-Fi není tak úplně ideální. No a přijde čas na tohleto řešení. Další použití může být samozřejmě i v tom, že s tou drátovou sítí počítáte, ale pak se vám potřebujete dispozičně změnit byt a zase, jo, byste museli tahat kabel, byť třeba z jedné strany místnosti na druhou, máte to přes dveře, museli byste jít brchem, nějaký nevzhledný kabel, radši potom většinou sáhnete po nějakém takovém řešení. Jedním z těch nejdůležitějších faktorů na tom je ta jednoduchost. Takže vy potřebujete dvě elektrické zásuvky. Tam je taková jedna drobná podmínka, ty zásuvky musí být na stejné fázi. Pokud máte v bytě nebo v domě třifázový rozvod, tak je potřeba vědět, co je kde, respektive které zásuvky jsou na které fázi. Když to řešíte v rámci jednoho pokoje,
tak tam téměř jistě budete mít jednu fázi. Když to budete řešit mezi patry a podobně, tak tam už to tak být nemusí. Dá se tohleto obejít takovým zařízením, které se dává právě na připojený bod mezi fáze. Nicméně to už není věc, která se dělá uživatelsky, na to už je potřeba, aby to zapojil odborník. Takže v tomhletom se tady jako do tohohle se pouštět nebudeme. Zůstaneme jenom tady u tohohletoho v té rovině, že se teda bavíme o zapojení na jedné fázi. Pokud máte typicky třeba klasický panelákový byt, tam to z 99,9% nebudete řešit, protože budete mít jenom jednofázový rozvod. Takže dáte do jedné zásuvky, do druhé zásuvky. V balení u všech těchto zařízení jsou většinou dva UTP kabely. Jeden připojíte do výstupu na vašem domácím routeru, druhý připojíte do zařízení, na kterém to potřebujete. Může to být nějaký switch, pokud tam potřebujete připojit víc zařízení, může to být televize, může to být počítač, může to být herní konzole, může to být pračka, je to úplně jedno. Ta zařízení se v síti nijak nehlásí v tomto případě, dělají opravdu jenom to fyzické propojení, to znamená, jsou to, když jsou to aktivní prvky, tak z toho síťového pohledu jsou to vlastně pasivní prvky, protože nemají svoje adresy, nijak se nenastavují, nijak se nemanežují, nedělá se s nimi vůbec nic. Dá se to do zásuvky, rozsvítí se jedna ledka, že jsou v zásuvce, druhá ledka, že jsou propojené spolu a třetí ledka, že mají aktivitu na tom UTP portu. Tady pozor, UTP linku stačí opravdu, že je takhle strčíte do dvou zásuvek a vidíte právě tady tu prostřední ledku, že spolu komunikují. Tím pádem můžete velmi snadno ověřit, že ty dvě zásuvky jsou na stejné fázi. Nicméně u jiných výrobců tohleto nemusí být pravidlem a už jsem se setkal i s Powerline adaptéry, které museli mít aktivitu na LAN portech, aby se vytvořilo to spojení mezi nimi. Jo, takže pozor, říkám, UTP linku, aspoň aktuálně jsem neměl v rukách žádný, u kterého by to nefungovalo, ale u jiných výrobců jsem tohleto viděl a na ten problém jsem tam narazil. No, to by bylo k tomu základnímu asi tak jako zhruba všechno. Ještě si můžeme říct něco o rychlostech. Standardně se to dělá podle ceny. Tyhle ty tady mají číslo 1000, to znamená, že jsou gigabitové. Asi už jsem dlouho neviděl nic, co by bylo pod 500 mega. Pak se dělají různě třeba 1300, jako jsou tady tyhle ty lepší. Ale dělají se 1300 i tady ty obyčejné. Takže co se týká rychlosti, tak tam k žádným ztrátám určitě docházet nebude. Toho se nemusíte bát. No. Tak to už by bylo k tomu základu asi všechno. Takhle opravdu jenom uživatelsky strčíte to do zásuvky, funguje to. Jo? Sám mám realizované i v podstatě použití na jakoby restaurační stánek, který má vytažený přívod z té domovské kmenové restaurace. A tam by se samozřejmě dal natáhnout UTP kabel, protože jde tam silová elektřina, tak by mohli jít vedle ní. Ale v podstatě je to zbytečný i pro ten personál, který to potom smotává a skladuje a podobně, tak by měli další kabel navíc, je tam riziko poškození. Takže je tam tahle ta technologie prostě na té prodlužce, na které vede všechno ostatní. Tak přes ní jde i internet do druhého access pointu, který je přímo na tom baru. A funguje to naprosto perfektně. Žádný problém tam není, nikdo si na to nestěžuje. Tak a teď už pokročíme k tomu, k čemu pokročili i výrobce tady těchto powerline adaptérů. A to je ten případ, který mám tady. Jak vidíte, tak tyhle ty už nejsou stejné. Jeden je nápadně větší. A nejsou stejné ani ze spodu. Protože tady máme jeden port a tady máme tři porty. V tomhle případě bude tenhle ten kus, ten takzvaně vstupní, který opět připojíme jednoduše kabelem do routeru, strčíme do zásuvky, to je na téhle té straně všechno. Trošku rozdíl, ale nám nastává na té druhé straně. Protože tohle už je chytřejší kousek, který jednak, jak vidíte, tady nemá jeden port, jak jsem říkal, má tam tři,
chová se jako klasický switch, to znamená, můžete rovnou připojit tři zařízení, nebo za něj připojit klidně další switch, to už je na vás, jak vám to bude vyhovovat. A kromě toho se také chová jako access point. To znamená, že sám o sobě vytváří Wi-Fi signál. V tomhle případě jak na frekvenci 2,4, tak na 5 GHz. Tohle zařízení, jak už z logiky věci vyplývá, tak už není pasivní ani z toho zvaně síťařského pohledu. Dostane IP adresu a je konfigurovatelné. On vám přijde v nějakém klasickém nastavení, tak jako všechny routery, ať už od TP-Linku nebo od kohokoliv jiného, kde tady máte popsané SSIDčko a heslo k té Wi-Fi, která je tam nastavená od výrobce. A samozřejmě v tu chvíli, kdy ho dáte do té zásuvky, tady si opíšete heslo, tak můžete fungovat. To nastavení v podstatě jako není potřeba. Jo? Opět kabelové připojíte, budou fungovat, na Wi-Fi se připojíte, bude to fungovat. Pokud budete chtít, aby tam byla nějaká vaše Wi-Fi, vaše heslo, případně třeba i filtr na MAC adresy, v podstatě všechno, co můžete nastavovat na svém domácím routeru nebo nějakém jiném access pointu, tak můžete nastavovat i tady. Tohle zařízení se nechová jako router, ani není možnost ho do toho režimu přepnout. Bude se vždycky chovat jako switch a jako access point, to znamená, že nestrácíte přístup do zbytku té své sítě. To je na tom celkem jako důležitý. Prakticky si to dovedu představit do garáže nebo do nějakého altánu nebo do nějaké místnosti, třeba vzdálenější nebo za silnější zdí, kam vám nedosáhne Wi-Fi, nebo ale i třeba do místnosti, kde je prostě větší provoz, jsou tam děti nebo je tam obyvák, chcete tam využívat ten 5 GHz, protože ten přes zdí moc neprochází, takže chcete tam mít to připojení rychlé na těch mobilních zařízeních, tak všude tam se tahle ta věc bude hodit. Má i takzvaný hostovský režim, jo, to znamená, že je to opravdu jako plnohodnotný access point. Na tom hostovském režimu můžete nastavit nějakou síť pro hosty, na které může být zařízení připojené jenom nějakou dobu a s nějakou omezenou rychlostí. Předpokládám, že kdo se o to někdy zajímal, tak tuší, k čemu tady tohle to je. A je tady jedno krásné tlačítko s názvem LED, který můžete vypnout tady ty přední LEDky. To je právě ten případ, kdy to budete mít někde v obýváku a nebudete chtít, aby vám to svítilo v době, kdy se díváte na televizi a všude jinde chcete mít tmu. Tak. To by bylo asi jedno z těch dokonalejších použití tady těchto powerline adaptérů. Na co je potřeba dát pozor je to, že samozřejmě tyhle ty zařízení trošku topí, tak jak když máte někde prostě adaptér v zásuvce, tak byste to neměli přikrývat nebo vyloženě zamezovat nějak jako hodně. Není to o tom, že by se to přehřívalo, jenom je potřeba počítat s tím, že to není úplně studený. Co je pak ještě možná dobrý říct je, že v podstatě, když si koupíte jeden, který připojíte do vaší domácí sítě, tak si pak můžete koupit další sadu a už budou všechny v tom režimu toho klienta. To znamená, že když jeden dáte k routeru někde do předsíně, tak pak můžete mít tři v každém pokoji jeden například a všechny vám budou fungovat. Není to vyloženě, že by ty páry byly uzavřené. Já třeba tady už poměrně dlouho mám jeden pár zapojený, a je to vlastně předchůdce tohohletoho modelu, který vypadá podobně, nevím, je trošku větší. A když tady kdekoliv dám do zásuvky tady tenhle ten kus, tak funguje, komunikuje s nima naprosto okamžitě. Oni všechny, jestli jste si všimli, tak mají jako párovací tlačítko, které je určené právě k tomu, když to spojení vypadne, nebo když přidáváte jakoby další kus do té sítě. Popravdě řečeno, já jsem tohle tlačítko nikdy na žádných homeplugách nepoužil, jo, ale jako je tam, kdyby ten problém byl. Tenhle ten má tady i resetovací dírku, klasicky na špendlík, protože, jak jsem říkal, má administraci, má do nějaké heslo a podobně, takže se může stát, že ho zapomenete a není tím pádem problém ho dát do výchozího stavu. No, to by bylo za mě už asi opravdu všechno. Pokud máte k téhleté technologii nějaký dotaz, tak mě neváhejte položit otázku do komentářů, rád vám odpovím. Děkuju TP-Linku za půjčení těchto zařízení. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa.